se řekne prodejna knih, tak se tak trochu myslí na biznis. Nejen v tom nejhrubším slova smyslu, ale prostě, že se prodávají knihy. A tady, jak jedna ze sester citovala Dona Alberione, tak prostě tam bylo řečeno hlasatele, budeme hlasateli. Čili tady nebude jen biznis, tady se budou prodávat, nabízet knihy, ale jako součást evangelizace. Takhle jsem pozval před kolika, nevím, už... 15. Prosím? 15. Před 15 lety sestry Paulinky, se kterými jsem měl kontakt v Římě, a vím, že je to opravdu světová, světový řád, bych řekl, rozšířený po celém světě. Nedávno před několika lety byl její zakladatel blahoslaven u svatého Pavla v Římě, velké slavnosti, že to bylo. A tak tento řád přichází k nám, přišel k nám. A pro mě je to jako znamení určité požehnání pro tuto diecézi. A co tedy jako říct k té jejich službě? Já jsem zahlédl tu jejich službu, kterou dělají právě při různých návštěvách u nich v Římě. A tak jsem cítil, že to je prostě zapotřebí tady u nás tato služba a tato evangelizace. A jsem nesmírně rád, že tady otevíráme dnes, žehnáme tuto prodejnu.